večer, dámy a pánové, dovolte mi, abych vás vřele přivítala na dalším pokračování pořadu Blízká setkání. Já jsem hostitelka dneska a tím hlavním hostem je pan Stanislav Zindulka. Perníčky a trubičky, jahodové košičky a mlaskavé hubičky. Rak, rak, rakvičky, perníčky a trubičky, jahodové košičky a mlaskavé hubičky. Já jsem vám chtěl poděkovat. Vy jste mě tak hezky přivítali, že kdyby se mi podařilo tak hezky povídat, jak vy jste mě přivítali, tak by to mohl být docela hezký večer. Tak prosím vás, držíme si k tomu všichni palce. Dobrý večer. Tak se hezky usaďte a já pozvu prvního hosta. Tím prvním hostem je paní Jana Paulová a Gamma Villa Orchestra. Vždy jsem si přála, bych měla muže, který by dovedl čarovat. Před každým mým krokem vykvetly by růže, do vlasů mých by měsíc pad. Co bych si přála, muž by mi splnil, přemohl by dálku jako čas. Nebylo by nic, co by mi nevyplnil, a já bych byla šťastná zas. Škoda, že nejste kouzelníkem, který umí čáry máry fuk. Dal byste mi rychle zmizet pod deštníkem, neřekla bych jistě ani muk. Škoda, že nejde vyčarovat, abychom všem lidem zmizeli. Co by si dva lidé mohli vroucněji přát, než aby jenom sebe viděli? Řekl byste raz a byli bychom světa kraj. Řekl byste dva a kolem nás by vykvet máj. Řekl byste tři, pryč byli bychom mžikem. Škoda, že nejste kouzelníkem, když sama láska zmámí tě tak. Slyšíš kolem sladkou hudbu hrát, kolem tebe rozprostře se růžový mrak a narty z nebe polibek ti pád. Tahle ta písnička, ta je po všech kouzelnicích na světě, o kterých se nám ženský může jenom zdát. Napsal jí kouzelník Oldřich Nový, František Kožík. Chci věnovat tady kouzelníkovi Standovi Zindulkovi. A se mnou jí bude hrát můj kouzelník, kterýho mám doma už 25 let. A to je Milan Svoboda. A další pánové z Gamma Villa Kvartetu. A protože Standa umí vykouzlit z těch chlapů, co hraje, nádherný lidi, tak je úplně nejvíc pro něj. Řekl byste raz a byli bychom světa kraj. Řekl byste dva a kolem nás by vykvet máj. Řekl byste tři, pryč byli bychom mšikem. Škoda, že nejste kouzelníkem, když sama láska zmámí tě tak. Slyšíš kolem sladkou hudbu hrát, kolem tebe rozprostře se růžový mrak a narty z nebe polibek ti pád. Narty z nebe polibek ti pád. Uf.
Já mám otázku, jak by jste se seznámili? No to já jsem chtěl prozradit, ale já předtím prozradím jednu shocking zprávu. Jo. My jsme totiž skoro 2 roky, přesně řečeno 18 měsíců, žili v manželství. No to... Ano, to bylo bílé manželství a napsal to velice slavný polský autor Roževič. No. Takže toto manželství trvalo 18 měsíců. Ale to bylo až dávno, dávno potom, kdy jsme se seznámili. Já jenom chci upřesnit, že v tom manželství, já jsem, a to není tak dávno, to je tak asi 10 let zpátky, jsem hrála, to byly takový protiúkoly, já hrála 14-letou pubertální dívku a Standa hrál chlípného dědečka. Von a dědeček, že jo? Hráli jsme to v městských divadlech pražských, v divadle K. Což bylo velice specifické divadlo, protože bylo po rekonstrukci. A často místo toho, aby lidi chodili se dívat na divadlo, tak se tam chodili klouzat. Protože to byla taková ta socialistická rekonstrukce a oni vyrobili křesla, nebo jak se sedadla, z takových zvláštních klouzavých hmoty a ještě to mělo sklon. Bože. Čili nám vám lidi při představení jezdili. Oni brzdili furt. No a když někdo začal tleskat, tak normálně spadl. Jedna starší paní při premiéře 3x usnula a 3x spadla. Teprve po třetí odešla. Takže víte, jak jsme tam asi to divadlo hrali? Bylo, prostě, bylo to takový nejlacinější klouzání, byl to takový první laciný tobogán, který se v Praze objevil. Tak tam jsme my spolu hráli, ale to už jsme byli spolu v angažmá. Tak jo. Já bych strašně ráda ti ještě na závěr mého setkání s tebou věnovala jednu písničku, která je strašně o té naší profesi. Text napsala Gábina Osvaldová, která dobře ví, o čem píše. Muziku napsal Milan, jmenuje se Šibenka na kopci. Šibenicí je na kopci. Když jsme směli spát jen za městem a před obcí. Lidi se baví stejně, stejně jako kdysi. Jen Hamlet má předkus a jaksi ženské rysy. A královna se holí a Ofélie není mladá. Lítaj, moly, Jorik pořád padá. Co jsme to za exoty? Za čevný vobludy, za prachy sneseme. Pár hodin v ostudy, ne, my se nehodíme. Do banky za pulty, my jsme ti absolventi kejklířské fakulty. Jsme děti, ve kterých se porouchaly hodiny. Jsme chloubou divadla a černý ovce rodiny. Bejt chvilku myš, pak Elektra, pak služka. Slušnej si řekne, to bych nedělal. I když jsme na palici, stejně je to fuška. Šklebice, trpět, zpívat a tak dál. Oho. I přes ten strap si šijeme veselé. Jednou z nás taky budou směšní andělé. Co jsme to za exóty? Za divný vobludy, za prachy sneseme. Pár hodin v ostudy, ne, my se nehodíme. Do banky za pulty, my jsme ti absolventi kejklířské fakulty. Jsme děti, ve kterých se porouchaly hodiny. Jsme chloubou divadla a černý ovce rodiny. Takhle hraje Svoboda na piano. To je první smyčcovej big beat. Za divný
chceme? Pár hodin o studi, ne, my se nehodíme. Do banky za pulty, my jsme ti absolventi giglířské fakulty. Jsme děti, ve kterých se prouchaly hodiny, jsme chloubou divadla, černí ovce rodiny. A teď pro mě, pane vrchní, kuře a la bažant, ale propečenou kurčičku bych prosil. Brambor vařený, ovšem za předpokladu, že je vařený v celku a ve slupce. Dále jeden salátek čerstvého zelí a papriček, bez zálivky, pouze nakrájenou směs. No a k tomu guláši a kuřátku bych si dovolil objednat dvě malá pivečka, ovšem do tenkého skla bych prosil. Tak. A co bude po jídle, to uvidíme. Možná bude zákusek, možná káva, možná obé. Možná si paní Zimová objedná ještě něco sladkého. To až jaká bude chuť. Spokojené. Teda, pane Kratochvíl, to byla radost vás sledovat. A teď můžeme mi prozradit, jak my jsme se seznámili. Já jsem vůbec nedoufala, že někdy já budu hostitelkou na vašem blízkém setkání. Ale musím přiznat, že když jsem uviděla v divadle Ungeld vaši asi druhou premiéru, řidič slečny paní Daisy, tak jsem prostě pro vás zahořela. Zahořela jsem pro vás a musím vám znova opravdu složit velkou poklonu, protože já jsem byla ovlivněná tím filmem, který tady šel v televizi a v kinech, a já jsem si říkala, ten Černoušek je prostě jako nepřekonatelný. A najednou jsem zjistila, že vy prostě jste to pojal úplně jinak, ale snad o to nějak dojemnějc. Já jsem už vám dlouho nebyl v takových rozpacích, jako jste. A teď mám tu správnou barvu, pravděpodobně, kterou jsem měl získat. Ano, ano. Ale ještě to není ta barva, kterou mám právě v divadlu Ungeld. A ono s těmi barvami, jestli můžu chvilku, tak ty barvy v mém životě hrály strašně důležitou roli. Já už jsem 49. rok u divadla. Z toho jsem prožil 34 let mimo Prahu, což byla zkušenost nezaplatitelná. A k těm barvám, líčidla, barvy. Já jsem se totiž vlastně k divadlu dostal přes vůni líčidel. Já pocházím z takového krásného malého krkonošského města, které se jmenuje Jilemnice. A v té Jilemnici za mého dětství byl úžasně bohatý kulturní život. Byly tam dva ochotnické spolky, byl tam orchestr, byl tam pánský sbor, dámský sbor. A v době, kdy se schylovalo k válce a kdy už vedlejší město Vrchlabí, Sudety, začínaly být tvrdě německé a ordnerské, tak se ten kulturní život v Jilemnici, vyloženě ten český kulturní život, zepíjal. Dokonce si troufli a s úspěchem nastudovali operu Prodaná nevěsta. A v té opeře Prodaná nevěsta, která měla premiéru v roce 1937, jsem já dostal svoji první roli. A byl to takový ten malý komediantský kluk, co tomu principálovi, který nemůže uzvednout ty činky, protože jsou těžký, přiskočí jednou rukou, činku veme a uteče s ní. Dostal jsem se poprvé mezi herce a hlavně do herecké šatny. A když jsem vstoupil do té herecké šatny, tak mě omámilo něco úplně neuvěřitelně nádherného a kouzelného. A to byla vůně líčidel. A já jsem se prostě za tou vůní vydal. Jenomže mě ten život divadelní zklamal, protože než já jsem vystudoval, maturoval, dostal jsem se na školu a dostal jsem se k divadlu, tak se všecko změnilo tak, jak se vždycky všecko strašně rychle mění, obzvlášť za ta léta. A než já jsem se k tomu divadlu dostal, tak se divadlo hrálo takové, že se vůbec nikdo nelíčil a hrálo se bez té vůně. Ale já jsem přesto u toho divadla zůstal a chutnalo mi i tak. Ale čekal jsem strašně dlouho, až jsem se konečně dostal do divadla Ungeld, kam mě pozval pan ředitel Hein, kde hraju Černocha a hodinu se nádherně na černo líčím.
Já si dovolím vám zaspívat písničku, která právě o těch vzdálenostech je, jo? Že vlastně mezi námi nejsou žádné vzdálenosti a žádná vzdálenost není dost velká. A písnička se jmenuje Halo. Dávno ve mně zůstává a ožívá, co pokryl čas prach všedností, a v duši zní zas slova laskavá. Halo, láskou dálku přemostí. Co je vzdálenost nás, na nás neplatí čas, když ty stejně jak já cítíš naše bílé záření. Tím, že vcházíš, odcházíš, vždyť my dva jsme důkazy, že odchod pravou lásku nezmění. Našich polů spojení a na dně smutku vzpomínky jsou na dosti. Když vzpomínám, hlas tvůj se nezměnil. Halo, láskou dálku přemostí. To jsou vzdálenosti v nás, na nás málo platí čas, když ty stejně jak já cítíš naše bílé záření. Ve mně budeš věčný dál, i když nás dva nám Bůh vzal, tak odchod pravou lásku nezmění. Budeme si povídat o tom nejbližším setkání s člověkem, který bohužel tedy se na nás dívá teď už z nebe. Že ten nemohl nikam jinam přijít než do nebe. Stáří je smutný, Fando. Člověk by měl umřít mladý. No jo, to už jsme prošvihli. A teď hold to musíme nějak vydržet. Tobě se to mluví, ty to hold. Tak nebereš. Já slyším dechovku a brečím. Vidím ty starý, opuštěný, smutný psi oči. Něco ti řeknu, Fando. Nebej tebe, tak se zastřelím.
No a když zastřelit, tak jedině do srdce. To je nejistější, to mi poradil soudní patolog Jedlička. Tak to je atrapa. Kořist z divadla. No a co ti vlastně je? Ledviny, vysoký tlak, čelý zákal. Ty se ale máš. Tam mám arytmii, žlučník, prostatu, bronchitidu. Ale říkám si pořád lepší, než mít AIDS. Ty jsi šťastný člověk, Fando. Je to paradox, ale o těch nejkrásnějších, nejniternějších, nejcitlivějších a nejnádhernějších věcech se vlastně strašně těžko povídá. Tenhle náš pořad se jmenuje Blízká setkání. Já jsem měl to velikánský štěstí, že k tomu blízkému setkání, ale velmi blízkému setkání mezi Vlastíkem Brodským a mnou došlo. My jsme se znali už dlouho. My jsme se poprvé seznámili, když já jsem byl asi ve třetím ročníku divadelní fakulty a točili jsme česko-polský film a hráli jsme Partnery. Natočili jsme, seznámili jsme se, já jsem ho viděl vlastně poprvé, seznámili jsme se, natočili jsme první den a film byl z politických důvodů zakázán. Nikdy se už dál netočil. To bylo naše první setkání. Ale už jsme se znali. A nějak jsme se vzájemně jaksi do sebe včuchali. To se hned pozná. On přišel na moje představení potom do disku. Nikdy jsme spolu nehráli. Nestáli jsme spolu ani před mikrofonem, ani před kamerou, ani na jevišti. Ale chodili jsme se na sebe dívat. Já jsem jezdil na všecko, co Vlastík hrál. A pak přišel ten nádherný, šťastný moment, kdy jsme spolu začali konečně pracovat. Babí léto. Jakmile jsem se to dozvěděl, já jsem vám o 15 let omládl. Já jsem se tak strašně těšil, začali jsme se scházet, ale to by byla epika. Epika na tomhle místě nemá co dělat. Protože to bylo něco tak nádherného. Já, prosím vás, nevykládejte si to špatně, nebo možná, že to bude znít cynicky. Vlastík Brodský zemřel a já necítím bolest. Já pořád cítím úžasnou radost toho setkání, protože to byla taková esence, taková koncentrace laskavosti, dobroty, že to úplně jiskřilo. A to jiskření nepřešlo. Ta radost ze setkávání trvá do dneška, čili při jakém pomyšlení, při jakémkoliv pomyšlení na něj, vždycky tady je taková ta radost. No, my jsme mezi sebou měli velice zvérázný vztah. Kdyby nás někdo poslouchal, tak by se asi divil. Vyhrával ten, kdo řekl druhému větší urážku. Ráno přijelo auto, jsme viděli kousek od sebe, seděl Vlastík Brodský vepředu a čekal, že já nastoupím. Já jsem ty dny nemohl, já strašně rád spím dlouho, ale ty dny jsem nemohl dospat, jak jsem se těšil na to, že se setkáme na to natáčení. A komu se podařilo první smeč? Říká, ty teda dneska opravdu vypadáš, že jsi měl včera pohřeb. A on říkal, no a ty už nevypadáš vůbec. Prostě on třeba dělal tak, on mě psal. Když jsme se dva dny neviděli, tak jsem od něj dostal buď dopis nebo lístek. Jednou mě poslal ze Slunečné poštou, poštovní poukázkou 5 korun. Pět korun. Jen tak. Jen tak, a ne, nebylo to jen tak, bylo tam napsané, vím, že seš ve svízelné finanční situaci. Pak jsem se rozhodl, že ti, ale neutrácej zbytečně, ještě si něco ušetří. No a těšil se ve Slunečné, jak já dostanu pěkně pozvánku a půjdu na poštu, že tam mám nějaké peníze a ono to bude 5 korun. Jenomže já jsem potkal pošťáka na chodbě a on mi těch 5 korun vyplatil. A já jsem mu to hned telefonoval, tak ale to, no ježiš, no to je ale strašný, prosím tě, to mě musíš okamžitě v tom případě vrátit. No tak tímhle způsobem my jsme se spolu bavili, no. Tak já vám teď přivedu někoho,
Na koho jste taky dost dlouho čekal? A s kým jste se chtěl seznámit? Je jím pan Pavel Bobek. Dobrý večer. Dobrý večer. Pěkně vítám. Děkuji za pozvání. Tak jak vy dva jste na sebe narazili, kde a jak dlouho jste na sebe čekali? My jsme na sebe skutečně téměř narazili. Ano. My jsme se znali imaginárně. Ano. Nikdy jsme se nesetkali. Potom jsem přišel do Prahy po těch svých 34 letech na venkově a tak jsem se jako malinko zaučoval, potichu našlapoval. A pak mi někdo zavolal, nějaký pán řekl, já si vás trošku vyzkouším, jedeme na takový koncert estrádní a vy tam uděláte něco veselého. Naložili mě do auta, nevím už přesně, kam to bylo, odjeli jsme a tam jsme se spolu setkali. Konečně jsme měli možnost zblízka si něco říct. A ono se nám povídalo moc pěkně. Tak jsme si slíbili, že se co nejdřív sejdeme. Od té doby uplynulo 11 let. A dneska tady před vámi jsme se sešli. Srdečně vás vítám. Děkuju. Se vrátí. Zavolám z ní chvíli, pak si sletí. Nejspíš času odnes a já čekám do dnes, že se spojí s hlasem mým. Bývával to dvojhlas jako víno. Dlouze zněl a nese se jak to. Na zemí, na vodami stále byl mezi námi. Snad se zas spojí s hlasem mým. Věčnou za kvest končí každá cest. Je z velký svist. Stálo každý den pro tu chvíli jen, tak si žít s tebou žít. Zavolám a jen ozvěna se vrátí. Zavolám z ní chvíli, pak se ztratí. Nejspíš čas ho odnes a já čekám do dnes. Se to spojí zase mým. Za kvest končí každá z cest, je slunce. Stalo každý den pro tu chvíli jen, tak si žij, s tebou žij. Zavolám a jen ozvěna se vrátí. Zavolám z ní chvíli, pak se ztratí. Nejspíš času odnes a já čekám do dnes, že se zas vrátí zpět. Nejspíš času odnes a já čekám do dnes, že se zas vrátí vlastní. Nejspíš čas odnes a já čekám do dnes, že se zas vrátím.
vlasy. Jak jsem přišel k našim dalším hostům? Jsou to Traxleři? No. A já jsem k ním přišel dávno a dávno. Srdečně vás vítám. Psal se rok 1968. Bylo jaro a my jsme najednou znovu začali na něco věřit. Na 1. máje jsme vždycky povinně museli vypochodovat, ale tenhle ten 1. máj skutečně byl nějaký plný naděje, plný radosti. Vrátili jsme se domů, byli jsme strašně spokojení, setkali jsme se s manželkou, která šla se svým pracovištěm. Sedli jsme si, dali jsme si kafičko, pustili jsme si rádio. A v tom rádiu se najednou ozvalo něco kouzelného. Máchův máj. Traxleři. My jsme seděli jako přibití. Byl to jeden z nejkrásnějších 1. májů, který jsme zažili. Děkuju. Když zima vládu vstává, když rozplyne se sníh, zatřpití se tráva, je teskno v očích mých. Jak daleko je údolí, kde je veselo, kde páci pějí vůkol, ach, kam se podělo. Zamloudám se tou trávou, tak voní zdaleka. Jak smířit se s tou zprávou, že na mě nečeká. Jak daleko je údolí, kde je veselo, kde páci pějí bůkol, ach, kam se podělo. Sekám se houštím, je stejně zelené. A do křížku se pouštím, i z houždví kořené. Jak daleko je údolí, kde je veselo, kde páci pějí vůkol, ach, kam se podělo. Tam solo pro mou milou by slavík zazpíval. A já bych ruku bílou zpět do svých dlaní vzal. Jak daleko je údolí, kde je veselo, kde páci pějí bůkol, ach, kam se podělo. S Bohem vzácný kvítku dál už tě nehledám. Já svázal celou kytku, jen ty mi chybíš tam. Jak daleko je údolí, kde je veselo, kde páci pějí bůkol, ach, kam se podělo. Jak daleko je údolí, kde je veselo, kde páci pějí bůkol, ach, kam se podělo. Ale
Já... Tak vy se tady tak jaksi... Tento. Já se tady jen takto... Teda spíš... Tamto. No. Má poklona. Já vím, že jste byl profesorem na Brněnské konzervatoři. Jak dlouho? Já to nevím přesně, než no, mě vyhodili, myslím, ne. 6 nebo 7 6 nebo 7 let. No, nebo 5. Takže to tak. Už... A koho všeho jste učil? Já jsem měl talentované žáky. Vypečené. No, některé velmi vypečené. Ano. To někdy souvisí spolu. Ano. Talent a vypečení někdy jdou ruku v ruce. No, já jsem měl tak talentované žáky, že když jsem chtěl, aby sem přišli, tak jsem je ani nesehnal, protože mají strašně mnoho práce. Tak, anebo jezdí. Ano. Měl jsem výborné žákyně, Libušku Šafránkovou, kterou bych tady byl strašně rád přivítal, nešlo to. Paní Dášu Havlovou Veškrnovou, to byly spolužačky. Taky nešlo. Teď bych musel jmenovat, to taky nešlo. To taky nešlo. Pak jsem měl Oldu Kajzra, to taky nešlo. Taky to nešlo. Toho nesehnali vůbec. A pak jsem měl řadu dalších, pro některé z vás třeba neznámých, ale pro mě velice blízkých. No, měl jsem žáky opravdu vypečené, snad bychom mohli mluvit o nich. Nadané, jednoho z nich jsem si dneska pozval. Přijde za chvíli, zatím ho tam necháme trápit se. Patřil do ročníku Oldy Kajzra a Láryho Hausera, který je z divadla Z provázku poměrně známý, a bydleli u nějaké starší paní, taková báječná trojice, Míša Přebinda, kterého za chvíli uvidíte, Olda Kajzer a Pavel Marek. A byla to skutečně vypečená. Já jsem si na něj nemohl stěžovat, hlavní předměty perfektní. Ale tenkrát se učila ta ruština a ten marxismus, leninismus. A to bylo horší. Často jsem je tahal z brindy. Na ten marxismus, leninismus byli takový ti přísní kantoři. A tehda opět přišli pozdě. Ano. Přišli pozdě, profesor přednášel, oni si potichu sedli a seděli. O, dost pozdě přišli. Nepřišel jsi včas, ale potom přišel. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Michal Přebinda, jeden z těch výtečníků, ale já to dopovídám, abys u toho byl. Přišli pozdě, sedli si, profesor dopovídal nějakou svoji geniální marxistickou myšlenku a řekl, ani jste se neomluvili. A Kajzer říká, soudu profesore, my jsme chtěli, ale to by byla škoda vás přerušovat. Protože to, co jste říkal, bylo opravdu hodnotné. A proč jdete pozdě? Říká, my, prosím vás, nezlob. Už je pokolikát. Říká, a tentokrát máme důvod. My totiž bydlíme u takové staré paní. To už stará paní, už taková celkem nemohoucí, tak my všim pomáháme. Chodíme jí na nákup a tak pomáhá, nosíme jí uhlí. A dneska jsme jí sundávali vlajkovou výzdobu, tak jsme přišli. No tak prostě, pro tentokrát. Sedli si, on začal přednášet, dal na jednomu to, říká, jak to, že jste sundávali vlajkovou výzdobu? Vždyť prvomájové oslavy teprve budou. Říká, ježišmarja, no to mi bylo pěkný průse, tak my to tam jdem zase zadělat. A odešli. Jeden z nich. Dobrý večer. My jsme byli ročník takových jako docela výlupků. Já si vzpomínám na jednu akci, kdy nás dokonce skutečně zatkli. Stanislav tehdy jezdil hodně za prací s různými pořady a v rámci výuky jsem tam za odměnu bral nějaké své žáky s sebou a vyrazili jsme. Krásná mladá herečka Irenka, Olda Kajzer a já pod Standovým velením v jeho nádherném Warburgu. To mělo díru ve střeše a tak to na Mercedes. A přijeli jsme do toho Vranova nad Dyjí, Standa šel pracovat a my jsme si tam vylezli na takovou skálu romantickou, prostě tam jsme měli dárek, medovinu a říkali jsme, a teď on stejně řídí, nebo tak jsme ji vypili. A jsme nebyli zvyklí na alkohol v té době, tak jako to s náma začalo cvičit. A před tou Jirenkou jsme se s Oldou začali vytahovat hrozně a teď jsme tam dělali, to nás tehdy, to bylo v modě v Brně, dělal to Bolek Polívka s Barťákem, víš, takovou tu zpomalenou rvačku.
A to bylo skutečně pod náma tekla ta Die, že jo, vy jste to údolí hluboké. A my jsme tam s tím Oldou tak jako dělali ty zpomalený rvačky. Tam se začali takhle sbírat lidi, až jich bylo skoro jako vás tady, mezi nimi někteří v uniformách. A křičeli na nás. My byli rádi, že máme publikum, tak jsme přidali. A najednou zezadu nastoupila jednotka, ti nás zatkli, sdělili nám obvinění, jsme v prvním hraničním pásmu, ta stezka je zakázaná a tohle to Bůh ví, jako jestli nechceme přejít do Rakouska, nebo co to tam je za zemi, že jo, zadý? Tak, tak. A byli jsme zatčeni. Standa mezi tím neustále vyráběl umění. No a vrátil se, nenašel nás, pak asi tebe našli ti policisté, to nevím, protože u toho jsem nebyl. No, zkrátka dobře, byli jsme vazebně zadrženi, pak se tam Standa objevil, rychle zhodnotil situaci a říkal, tak Kaiser, ty budeš brečet. A co já povídám, co já? Ty mlč, převindá ty mlč, když něco řekneš, všechno pokazíš. Upřesním, ta situace byla skutečně vážná, je by bývali vyhodili, byli před absolutoriem. A to byl neuvěřitelně omezený člověk, který s náma jednal. Ale fakt je ten, že teda já jsem se zapnul, pak jde tam znovu ven a řekl jsem, kluci, jestli chcete absolvovat, jestli chcete být herci, tak to musíte uhrát. Olda Rozdal Kaiser, si role? Olda Kaiser se tam potácel a říkal, soudruhu. Mně to došlo. Takový lumpárnic. Vy byste mohli být můj táta. A já tady takhle a oni taky. Říká, tak dobře. Vidím, že jste si to vzali k srdci. Ale hlavně to taky dělám díky tady vašemu soudruhu vedoucímu. Pajdu, paguljaju, paka maladoj. Aja, pajdu, paguljaju, paka maladoj. Pan Petr Kostka. Stando, neboj se, já nebudu ani recitovat, ani zpívat. Zkrátka dobře, přišel jsem tě pozdravit, ano. Paní Martu a tvé publikum. Dobrý večer. Já vím, že vypadám, jako když jdu právě z nákupu. Ale jdeme si sednout. Ano, jdeme. Ale není tomu tak... Ani to není pro tebe dárek, rozumíš? Já ti to nesu jenom ukázat, protože v podstatě jsem tě přišel prásknout. On je totiž Standa půl roku novopečený tatínek. Nedá se nic dělat, no to je tomu tak. Ale já to hned napravím a já to vysvětlím. Zkrátka a dobře, existuje pražská arcidiecéze, ta organizuje takzvanou adopci na dálku a kdo má na to chuť a na to dobré srdce, tak si koupí konkrétní děťátko někde v Ugandě nebo v Indii a platí mu školné. Já mám takové děťátko v Ugandě a ty máš děťátko Indii. V Indii. Oba samozřejmě děťátko? Holky. Holky, samozřejmě holky. Ano. Nejsme sami, pan Pavel Bobek má taky děťátko v Indii a ono nás je vůbec už prý v České republice asi 10 tisíc. A já ti přišel ukázat, jaké dárky dostávám z Ugandy od dětí. Mně to totiž připomnělo mládí a já myslím, že tobě taky. Tak tohle je auto. To si udělal chlapec z drátů, nějakou tu bužírku nebo co tadyhle vzal, izolepu. To je z nějakého korku nebo z čeho. Tohle je už vůbec krásný artefakt, protože to je krásná z kůže taška s mapou Ugandy. A tadyhle, to je přímo od mé holčičky, se kterou se můžu pochlubit, a i tady mám, vidíš, to je naše Šamim, ono je jí dneska 11 let a ano. Právě proto, že holčičku. Předtím musela chodit na pole, tak teď chodí druhou třídu. Ty máš tady holčičku. A vy máte holčičku, jak starou? Já mám 17-letou holčičku. No, on to, no, je, tak... to hned to, samozřejmě. 17-letou, nezapomeň, co jsi chtěl říct. Je z mnoha dětí a je tam 5 děvčat.
A tatínek je takový ten zaostalý tatínek, co vůbec neuznává ženy a prostě se o ně vůbec nestará. Chtěl kluky, pak se podařilo, že kluky měl a holčičky úplně odkopl. Poslední dárek ukážu ještě a to je, představte si, tohle je panenka od té naší Šamim, kterou mě osobně upletla a je to z listů palmy, banánovníků a ze slupek. Takže my jsme se dneska setkali nejen jako kolegové dlouholetí, ale i jako tatínkové. A jak jste se seznámili vy dva, nebo jak jste k sobě přišli? No tak já známe se celý život, ale obzvlášť v posledních letech jsme spolu hodně hráli po celé republice. No. Já jsem vlastně Petra poznal jako takovou tu mladou filmovou hvězdu, to já jsem byl ještě na oblasti a trošku jsem na něj žádlil a záviděl jsem a jen jsem věděl, že tohle je Petr Kostka. Ale dohnal jsi to. Dohnal jsem to, ale trvalo to. Potom jsme se seznámili, Petr si vzal moji kolegyni, s kterou jsem já začínal v Hradci Králové, Carmen Majerovou. A taky jsme spolu začali poprvé hrát. Ty jsi přijel do Brna hostovat, to byla jedna z mých prvních. Ty jsi nejdřív jezdil do Prahy, to vymluvit Carmen, aby si mě nebrala. No to a to jsem nechtěl o tom mluvit, to se mi nepodařilo. To byl jeden z mých kardinálních neúspěchů. Ano. Tak ti děkuju, tatínku, za návštěvu. Já to děkuju taky. A tam mě čeká další tatínka. Denně tě potkávám, vždycky se usmíváš, všem ostatním se zdá, že Bůh ví, jak mě znáš. I kdybych já moc chtěl, jsem stále bohužel jen pouhý známý. Ty nevíš, že jsem tím, kdo celé noci sní, že ježím jediným, kdo objímat tě smí. Až stále dál jsem, byl jsem a dál jsem, jen pouhý známý. Jen kvůli těm snům jsem vůbec nepoznal žádné zkouzel, než láska zná. Mockrát jsem chtěl, avšak říct ti neuměl, až čas mým šancím křídle vzal. Denně tě potkávám, snad stokrát za měsíc, a denně odcházíš s tím, kdo ti uměl říct. Často žera tě má, a proto já jsem dal jen pouhý známý. Pane velkoobchodníku. Poklona, pane pokladníku, poklona. Více, co? A tak jak si tento, no. Jistě, jistě. Promličko, promličko. Pro kozí, prosím. Pro kozí. Ano, brž, je nejzdravější. Kvůli těm snům jsem vůbec nepoznal žádné zkouzel, jež láska zná. Mockrát jsem chtěl, ale říct ti neuměl, až čas mým šancím křídlo vzal. Denně tě potkávám, snad stokrát za měsíc, a denně odcházíš s tím, kdo ti uměl říct. Včas to, že rád tě má,
a proto já jsem dal jen můj zámí. Zjíst to žrátě má, a proto já jsem dal jen pouhý známý.